se ptáte, jestli tady čekám na vlak, tak nejste daleko od pravdy. Ale na ten vlak vlastně čekat nemusím a můžu jít tady do tunelu. Jdem tam, ej, ou, oh, aha, tady víc lidí čeká na vlak. Co to je za kočku? Hej, no jo. Garfield. Počkat, to je něco důležitýho. Pokud je tu stěna, tak čekáme na další hru, než začne. Aha, počkat. Už tu není stěna. Je tu vlak. Jo, co mám dělat? Oh no, oh no. Jo, to si taky říkám teďka. Oh no. Oh, už jede. Mašinka Tomáš. Oh no. Je, kočka taky říká oh no. Je to mám strašně nahlas. Já se fakt asi poseru. Protože to je extrémně nahlas. Rychle, běžte, dělejte. Nesmí nás dostihnout mašinka Tomáš. Ty kráso, tady je... tady je hodně Tomášů. Co tady sakra dělá tolik Tomášů? Já nevidím přes vás. Do prčic. Uněte. Co tady je, tady co hoří? V popisku bylo napsáno, že se ta hra možná zdá trošku těžká. Takže bychom neměli brečet. Protože možná to fakt je těžký. A já nic nevidím. Je tu tma úplná. A už je světlo. A zase tma. A zase světlo. A tma a světlo. Dobré. Jede za náma mašinka Tomáš. Musíme si dávat bacha. Tam byl duch ufouna. Já se nechci otáčet, protože bojím se, že mě přejede mašinka Tomáš. Nechtějte, aby se vám o tomhle z tom zdálo. Ona fakt je... Ty kokos, tak teď jsem se asi... si děláte srandu. Za náma fakt jede mašinka Tomáš. Já jsem tady s nějakou vězeňkyní. To mě vůbec neuklidňuje. Co to je? Co to přede mnou sakra je? Oni chtějí, abych se zbláznil? On jede furt! Jak to, že furt jede? Idiot. Dobrý, už je to v pohodě stát. Normální cesta, tady se už nic nemůže stát, že ne? Dokud na straně nedožene mašinka Tomáš. Ty idiote, snaží se mi tady vylekat, ale tohle se si nepovedlo moc. Ten zvuk nebyl dostatečně lekající. Počkej, to jsem už sám nebo ne? Ne, vězeňkyně pořád běží. To si děláte srandu. Ono mě to vyhodilo, protože jsem údajně si dotkl barelu a vybouchl jsem. Takže já budu muset jít odznovu. Jsem zpátky a hra právě začala, tamhle jde mašinka Tomáš. Já tu jsem sám. Teďka by to mělo být v pohodě, je tady se mnou Plešoun, Bacon Boy a holka s barevnýma vlasama. A já mám sakra zase střevíce. Tak jo, budu čekat, nic jiného mi nezbývá. Už to začíná, konečně. Já umírám z toho, že tady všichni čekají na mašinku Tomáše prostě. Tady všichni psali, kde je mašinka Tomáš? Kde je mašinka Tomáš? Aha, on už je. Už jede, děti, otočte se, za váma. Mašinka Tomáš, rychle. Oh, už, počkat, oni vyběhli strašně rychle. Proč čekáte na mě? Sakra, to se mi vůbec nelíbí. Jeden spadl. Za chvilku spadne druhé, já nespadnu, protože já jsem profesionál. Běžíme. Prosím, já nechci umřít. Dobrý, tady to hoří, to známe. Nebojte se lidi, já to zvládnu. Určitě nebudu mrtvej. Musíme si pamatovat, nesmíme se dotknout barelů. Prostě běžíme. A nezastavujeme. Ani ve tmě. Tam ta holka je nějaká rychlá. Cože? To je úplně na speedu. Stůj, ne, chvilku. To je duch. Já vám přísahám, že jsem se toho ducha nechtěl dotknout, ale ona jak tam byla už dřív, tak on prostě vyšel a jiná cesta nebyla. Musel jsem ho pohladit. No a kvůli tomu duchovi zase čekám na Tomáše. Já mám nápad. Když už jsem tady, tak si budeme hrát na ty děti, co tady jsou a budem taky čekat na Tomáše, že jo? Budem psát. Já ho potřebuju. Prosím, kde je? Odpovězte mi někdo. Hej ty, v klobouku. Tady chce někdo tanga, nebo co to je? Já potřebuju Tomáše, prosím. Kde je? Hej ty, já mu to napíšu česky, když neumí odpovídat. Mluv, kde je Tomáš? Když nerozumíš anglicky, budeš rozumět česky. Odpovídej, nebo tě nepustím. On zdrhl. To je Pablo. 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 Hej, tamhle je Tomáš, čau Tomáši. Počkat, ne, my musíme zdrhat vlastně. Doprčit, smys, já budu první teď. Já jsem fakt první. Běžím. Já se sakra bojím dotýkat věcí už tady. Nesmíme se teda dotknout barelu a nesmíme se dotknout ducha. Jinak je to všechno v pořádku zatím. Dál jsme se nedostali, sakra. Ale mám takový strach, že
dál to bude jenom těžší a těžší. Hele, jsme krásně první, nikdo nám nešlape na paty, všechno je v pohodě, to dáš na tu tmu. Tak jo, teď jsme první, úplně, takže můžeme jít krásně a ten duch se mě ani nedotkne, že jo, tady. Tak, pohoda úplně. Tak, tak, ukáž, jak to mají oni. On jde po mně! Přijáš kozy! Hop, hop. Dobrý, dobrý, dobrý. Já jsem v pohodě, tahle... Dobře? Já jsem to zase nečekal, sakra. Nebudu se otáčet prostě, proč jsem se otočil v tak špatnou chvíli. Zase tohle, ježiš, točí se mi hlava. A jede, týpek jak běží, gaboný. Za chvilku budem u těch barelů. Neřvi tolik zase. A teď se jich nesmíme dotknout, tady těch barelů. Aby jsme nebouchli. Doufám, že se můžu dotknout vzadu těch krabic aspoň. Já bych chtěl strašně vidět, jestli ten týpek se dotkne těch barelů. Ukáž? On už tam není, on se jich fakt dotkl. To je idiot. Dobrý, můžu se dotknout krabic? Jo, můžu. Tady jsme už nebyli lidi, tady jsme nebyli. Prostě musíme běžet. A já jsem zbytečně čekal. To nevadí. Tak jo, kde jsme? Počkat, kam mám jít teď? Možná doleva. Yes. Nebo ne? Nebo... Pomoc. Pomoc! Co mám dělat? Já nechci, aby mě přijel Tomáš. Tomáši ne. Tomáši. Dobrý, už můžem. Počkat, Tomáš teďka nemůže mě dohnat. Kam on jel? On to... Takže mi chcete říct, že mi teďka srazilo metro. Ta hra je fakt těžká. Dobře, jsem zpátky. Poslední pokus. Držte mi palce teďka. Dejte like na video, pokud mi věříte, že to zvládnu. Já se teda moc nevěřím, ale budu se snažit. Tak jo, tady hlavně nespadnout, milion Tomášů dole, nevidím přes tu holku, ale to nevadí, budem skákat s ní, hop, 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 tak. Dobrý. Spadly krabice? Ne, tady to hoří. Víme už, co máme dělat, čemu se máme vyhnout. Ale tam to bylo nějaký divný, mi přijde, že to bylo zabugovaný, prostě mi to nechtělo pustit. Nebo to bylo součástí té hry? Že mi to jako mělo pustit až v nějakou určitou část, kdy ho budu mít za zadkem? Nevím, uvidíme. Až se tam dostaneme, tak uvidíme. Tak, tady duch na mě nemůže. Ty kráso, Tomáš za mnou. Nikdy jsem nečekal, že budu hrát mašinku Tomáše v Robloxu. A že za mnou sakra pojede. To už je jeden člověk? Ajajaj, teď jsem se nenachytal. Nebo spíš. Zase jsem se otočil, ale už mi to nevylekalo. Tohle se ale vypadá cool. Líbí se mi to. I když se mi se otočí hlava, když tady běžím v tom. Hele, tady bych se mohl ještě podívat, pořád běží týpek, jak už je za ním, ne? Za chvilku tě přejede, běž! Ale já se musím teďka soustředit. Barely mi stojí v cestě. Aha, a mašinka Tomáš tady. Ale to spíš není mašinka Tomáš, to je mašiňák Tomáš. Protože je trošku drsnej jako tady v té hře. Tomáš mašiňák. To je drsnej mašiňák. Dobrý, dáváme to. Teďka bychom to mohli zvládnout, ale prosím. Tady funguj nějak. Já nechci být přejetej metrem. Tak jo, uvidíme. Můžeme jít. My můžeme jít? Nemůžeme! Co prosím, jak to, že nemůžu jít? Ty vole, prosím, já chci jít, pust mě, teď už tam za mnou je Tomáš. Můžu už, sakra, jít? On mi to vážně pustil až teď. Běž. Já to dal. Tak. Haló. Hej Tomáši. Dobře. Byl tam duch a on už je dohání. Doprčic. Tady už nesmí být nic. Vidím jenom prostě světlo na konci tunelu. To je dobrý, ne? Prosím, já to chci dokončit. Chci dohrát tuhle tu hru. Doufám, že se mnou soucítíte. Počkat. To je měsíc? Teď? Asi jdu správně pořád. I když to vypadá strašně divně, ale jdeme správně. Prostě jdeme za světlem. Řekněte mi, že to je konec, prosím. Že jo. To si děláte kozy. Sajk! Hele, že by? Prosím. Tam to byl sice prank, ale teďka už konec, že jo? Neříkejte mi, že tohle je všechno prank. On furt za mnou jede, že jo? Já ho slyším. Ale nechci se otáčet, ale otočím se pro vás. Jo, jede. Ten noob, jak tam spadl. Dobrý, jdeme.
Nezastavujem. Tady už musí být konec. Jestli mě tady něco zabije, vyhodím počítač. Přísahám, že se naštvu. Prosím, buď hodnej, Tomáš. Nezlej, že by. Další světlo, já už nevím, mám věřit světlu nebo nemám? Za chvilku budu mít radši tmu než světlo, protože světlo mi furt ubližuje. Co? Ten Tomáš vykulenej? O, já to zvládl? Pohoda! Láčes, koukejte tady, že jo, týpce tady chillujou. Ten má, nevím co to je, nějaký kůžel na hlavě. A druhý týpeček prostě chilluje a kouká. Na oblohu. Já to vážně zvládl. A pokud se ptáte, proč jsem tady znovu, jenom jsem se přišel vysmát všem, který to teďka čeká. Užijte si to. Týpek sí.